Tak vítejte zpátky při sledování první Maxity Poker Tour z pražsko-ostravského studia. A zdraví Pavel Kellner. Ano, za mikrofonem také Michal Kavalčík. Zdravíme všechny pokerové maniaky a hráče. Zdravíme všechny také do Olomouce a přejeme hodně štěstí. Máme už finálový stůl v 9. Možná si pojďme představit hráče. No určitě. Máme tam spoustu známých tváří. Je tam na chip leadu již několikrát zmiňovaný Jirka Horáček, asi v momentální chvíli favorit toho turnaje. Je tam taky Tomáš Knespl, který má celkem dobrou formu. Je tam René Siri, který byl právě třetí v Maxity High Rolleru, takže taky známá tvář. Vlastimil Kudela, toho jsem tady zmiňoval ještě předtím, než si dorazil. Ten má za sebou i výhru v holandském Poker Feveru. No a doplňují nám je na sedmice sedící Patrik Novák, na pětce Martin Janoušek, Kamil Krátký, Tomáš Macek a Milan Růžička. Tak snad uvidíme nějakou pěknou akci. A začínáme tam, kde jsme skončili. Horáček zase ve hře. Jack 9 offsuit UTG1, to už je poměrně hodně benevolentní open. A vypadá, že narazí. SO4 v barvě, taky hezká kombinace. Mladý hráč. To už se dost možná bude točit, to je pod 10 big blindů. A máme tady all-in, přesně tak. Zaslal to tam. A co teď na to Horáček? Samozřejmě tohle je úplný spodek asi toho, co otevírá. To už je fakt takový, že možná tohle ještě může zahodit i za tuhle částku. 600 tisíc. To je taková ta situace, koluje 600 tisíc do potu milion. Samozřejmě na žetony se to vleze. A speciálně pokud tam super šavuje, je jsou 4 suited. Já bych čekal, že tohle spíš zadefenduje ještě. Já si myslím, že to člověče zahodí asi s J9. Já si myslím, že by to bylo rozumnější. Přesně na žetony se to vejde, ale ta horáčková pozice, kde to sbírá bez showdownu, samozřejmě čím blíž bude ten finálový stůl, tím víc ten jeho stack velký bude mít hodnotu pro něj. Takže si myslím, že je škoda si ho narušit takovouhle marginální točkou. My vidíme, že to je v podstatě flip a že samozřejmě matematicky by zakolovat měl, ale myslím si, že fold je tady správně. A Hory se k němu odhodlává a možná si spíš vyčítá, že tohle vůbec otevíral. Ano, ještě nějaké otázky. Psychologická hra. A výsledek. Ale pozor, že to nejde do ruky, tak Hory nemá chuť zahazovat. Pozor. Takže my točíme. Tak to je překvapení, tak uvidíme. Víme, odkud je náš hráč na čísle 7? Denis Gergury, neznám ho, jméno zní trošku polsky. A všichni víme, že do Olomouce jezdí spoustu polských hráčů, ano. Tak budeme asi žít představit, že to je Polák. Nicméně na tomhle flopu už má hodně blízko nakročeno k double upu, flopuje flash draw. Ale desítka wow. Otevírá gače od Horáčkovi. Zatím 82% Gergury. 6 outů pro Horyho. Krásně grafika nám nabízí. A i nám říká, že jedna dáma je bridge. A je to Jacko. To není možný, ne. Tak tohle. Tak to je. Tohle bolí, tohle je velký zářez. Eliminace. Ano, poslední karta. Já jsem osobně zrovna byl v Hradci, asi před, to byl listopad nebo prosinec, i s Pavlem Novotňákem. A pak ještě přišlo pozvání o jeden měsíc později, to bylo v tom druhém konkurenčním kasínu. Oni se vlastně ty dvě zastávky hrály v jednom městě. A účast byla docela slibná, no, je to velká škoda. Ale zpátky na stůl, točíme, ano. Krátký blind versus blind, poslal král 5 offsuit a obdržel kolo Tomáška Teso 4 a tohle je konec. Na flopu, jaké jsou tak čtyřka, krátký, bude potřebovat backdoor, dvojka, trojka, nebo running trips. Nic jiného už ho v tomhle turnaji nezachrání, ale tady si nemá co vyčítat, tuhle situaci musel využít, no je tam dvojka, takže rázem to ožilo. A je to dvojka, wow. Opět koncovka, river. Tak tohle je hodně krutá smůla pro Tomáška. Vidíte, že pro něj to bylo taky v podstatě turnajový život. Zbylo mu za čarou pod 2 big blindy. A až se z toho musel zatočit. Taky bych se zatočil trošku. Tak Macek našel Kinga s Queenou.
No a to je přesně to, o čem jsem mluvil. A máme tady all-in, ano. Krátký jde all-in s SM. To je tak přesně, když si vybavuju. On tady může klamat tím, že už vypadá jako, že je starší, ale tohle jsou ty situace, které já jsem, když jsem s ním hrával na internetu, tak to on přesně a pozor, ví. Máme dorovnáno. Mm, tak to je přísná točka, ale tady v tenhle ten moment je s tím SM lepší. Tak uvidíme. Šestka je tam, ale dva krále to pohřbívají. To nechceš, už. To nechceš vidět jako soupeř na flopu? Jenom runner. SO 6-6, ne. Jasně, krátký už vstával, tušil. Tak ta první karta se mu líbila, ale ty dva krále pod ním ho definitivně pohřbili. Hmm. A loučí se s námi na devátém místě, za které vyinkasuje 49 tisíc. Já se s váma, chlapi, podívám ještě na tři hendy, pak si vás dovolím opustit, protože mi opět zase jede pendolino no. A musím zpátky na Moravu. V pohodě, tak hlavně, abys to stihnul nějak jako, asi to bude až zítra, viď? A Jacky. Jacky, to je taková zvláštní kombinace na finálovém stole. Tady se něco děje, něco se tam reklamuje. Co pak se stalo? Tady bude olej, ale od růžičky. Do toho cutoff raise si myslím za 9 blindů, SO 9 je dobrý. Ten prostě. Už má opravdu málo čipů. Není to žádný, že by si skákal do vzduchu, ale myslím si, že soupeř tam bude mít i horší kombinace. A je to tak. Je to olej. Teď mě docela zajímá, co na to, jak budou na to reagovat Jacky. No pozor, Knespl má SO 10 v barvě. A už jasně, to chce přepočítat. Ano, kolik to bude. A problém je toho, že je tam ještě ten hráč, který dával race. Ano. Takže co by s tím mohl Knespl udělat? No, kolnout to a eventuálně zahodit ještě na, kdyby dal nová kolin, ale to by tam nechal dobrý milion, což je 10 blindů, jeho soupeř má nějakých 37. No, asi by se to teoreticky dalo, ale nevím, no, já asi bych tady to SO 10 suited, ono to vypadá hrozně lákavě, no. Já myslím, že Knespl nakonec zahodí, protože ještě má za sebou toho rejzujícího Nováka z Jacky a přemýšlí, aby se náhodou nenavezl do nějaké pastičky, jestli no. Náhodou kolegové nemají SO dáma, SO král, nebo nějaké kingy, dámy. No. Přesně tomu myslím, vrtá hlavu. Myslím, že jak teďka vzal ten velký pot, myslím, že teď bude opatrnější, že si zase ještě počká na daleko lepší kombinaci. Ale nedá mu to, přemýšlím. Jo, tak zodpovědnej tak záhos. A rychlej kol. A teď se může poplácat po rameni, že to zahodil. A vlastně Ružička má o jedno SO míň v balíku. Ano. Takže bude potřebovat hodně pomoct. Tak, Tak už jenom zase dvě konkrétní karty. Ano, to na flopu chcete vidět, když jste novák. No a je hotovo. Ano. Takže Růžička se s námi rozloučí na sedmé příčce, za které vyinkasuje 85 tisíc korun. Všechno v pořádku. Ne, tak je to v pořádku. Já bych teda spíš volil tuhle kartu asi na 3-bet fold. Do toho UTGčka ten flat jako jino. Budeš rád do silný range. No, ale tady to nebude úplně až takový problém. Tady jsme flopli cooler. No. Přál se tady macek ze 7-4 offem. Může se to tam nějak už jako semlejt? Asi nemůže, viď? Na no, flopu určitě ne. Jako novák by to už mohl dát možná jako jeden, no. Race na 1,5 milionu tady prostě. Call, no. Ale call bude standardnější varianta. Ne, jsou to, že to není na call, podle mě. No, cex tam s tou širkou nic moc nevymyslí. Takže jdeme už jenom ve dvou. Bum, tak to je trefil karta. To oboje. To je karta a myslím si, že by to nemělo ale zastavit úplně Janouška jako od toho, aby nepokračoval. Samozřejmě. Tak vína není kdyby, nějaká jako super. Kdyby byla fofu, tak z toho Janoušek neutočil určitě. Takhle by teoreticky mohl a Novák nemá jinou strategii než kol, podle mě. Když ten bet je teda hodně malinký. Hrozně působí, tak
blockbetovitě. Jo, přesně to jsem chtěl říct. Malinko to opepřit, ale hrozně prozradíš tu sílu handy tady prostě, no. Když prostě rejzneš na milion, tak už ho pomalu rejzneš za půl steku. Právě, určitě call. Já bych v tomhle sizingu trošku typoval něco jako KKV nebo něco takovýho. Vypadá to spíš, že to SO10 bude. SO10 se srdcovou desítkou, což teda samozřejmě nejde, když jí má nová kola. Ale něco takovýho, že bych si tam tyhle karty chtěl udržet, protože máš prostě nác a dá šanci těmhle kartám na improve. Ať tam prostě trefí ten one gapper. A je dobrý, že vlastně jakoby neblokuje nic z toho, z té value range, neblokuje SO jack, SO Q, Q jack. Ale vypadá to, že si Novák sizeuje raise. A z toho možná díky tomu Janoušek uteče. No samozřejmě je tam varianta, že o těch horších dvou párů, to je Q, se takhle dá představit, že by Novák hrál. Horina se tam teďka směje tomu, jak mu trošku padaly žetony z ruky a to je samozřejmě hrozný. Když tady vsadíte to SOJK a dostanete race a ten race je masivní. To je race za nějaký dvě třetiny steku. No. Pokud to tady dokáže Janoušek zahodit, tak se ušetří hodně žetonů, protože jestli kolne a půjde blank, tak asi to bude muset podle mě kolnout znova a s námi se rozloučí. Že podle mě to nemůžeš kolnout. Je to all in nedorovnáno. Jo, takhle jo. Tak Janoušek z toho nedokázal utéct, prostě flopnul extrémně silně a i přesto, že se mu to hodně pokazilo na turnu, tak z toho neutek a svítí mu umé na 6%. A Novák se může dotáhnout na horáčka, přímo ho přeskočit. Tohle je obrovský pot. Nějakou černou kartu by rád viděl, Queena. Je to dáma, spárovalo se to, ale Queena nevadí. No, tak tady kdyby to nerejznul, tak na té Queeně už toho moc nedostane, takže to ne, no. Zahrál to ideálně, results oriented. Vidíte, Macek hezky zahrál teď krále, jenom za call. No, to jsem konečně rád, vždycky potom hrozně voláme, aby někdo jenom defendoval krále v tomhle staku a skoro vždycky to nevydrží ty hráči a pošlou to tam. A díky tomu tady si vyslouží jeden bet navíc, což i prostě nějakých těch 400 nebo 500 tisíc, co tam teď si lídá, prostě je strašný rozdíl pro ten moc kůstek. Já zase jenom v klidu call. A který si to udělal levný, vsadil jeden big blind a dost možná to bude poslední pokus na ten pot, pokud se mu něco nespojí. No a gačot se otevřel, ale asi potom čekolu tuší, že soupeř má často SO nebo krále. Že si spíš vezme kartu zadarmo, bych to tak typoval. Mně to přijde, že bude tvrdohlavej. Tak jako tady na tom turnu asi krále už vyfolduješ jednoho, no. Wow, to byl all-in. Tak, gratulace Tomáši Mackovi, zahrál skvěle krále a byl odměněn. Jenom ještě, aby ho to nevytrestalo, jeden jack je ze hry, takže tři auty pro Reného. Trpělivá, hezká hra. Tak, krále holdnuli a tady je přesně krásně vidět ten důvod, proč vždycky říkáme, že v tomhle steku je potřeba defendovat. Protože tady podle mě si CD docela uvědomil, že prostě Macek nemá v range silný SA, prostě no, nemá SO10, nemá tam SOček ani SO Q. SO pro Sirého a Kingy, tak máme to konečně, se máme, nám to utkalo. Máme tady ten cooler a Tomáš Knespl si trošku vyseděl ten spot, hrál tam hodně opatrně, takzvanýho zadňoura. A teď se konečně dočkal. A kraje? Kraje těsně. No, dva blindy a teď stačí jenom udržet ty krále, což se snadněji řekne, než udělá, no a je to tam, že jo. Je tam to SO. Že René Siri rázem z tragického cooleru je ve vedení. Tomáš Knespl má 12% na to, aby ho vyřadil. Už je backdoor postupka. Ne, už jenom ne, jenom dva králové, naštěstí jsou aspoň oba ve hře. Tak co, najde dealerka? Toho rošťáka. Myslíš tu silnější dealerku? Myslím tuhle dealerku. Já za to nemůžu. Ale to Queena je to těsně vedle. Tady je mi teda Tomáše opravdu líto, protože prostě ještě čím díl, jakoby seš těch pěti, tím víc to potom bolí vypadnout, že jo. Že si řekneš, tak už jsem tady řepil dvě hodiny, ale aspoň jsem udělal ten pay jump, že jo. No tak Knespa dostane aspoň šanci zatočit to do jednoho hráče. A kartu má lepší, takže šance na comeback je. Vrátil by se na 4 blindy a najednou by měl celý orbit. To by už bylo optimističtější. No, hlavně core, když půjde hory na ten big. Přesně tak, kde zaplatí půl milionu, že jo. Vojka Spadeová je dobrý začátek. Pro nikoho nic, King High pořád vede. Pro oba jsou tam backdory.
Král by to ukončil hned. Ale tam flash draw a gačor pro tu čtyřku. to je najednou ouvej, hraje to strašně moc. Čekat, ne, to je něco špatně. Ale šestka. Nahoře to nepočítá auty. Ale čtyřka cizí. Horina se rozjel a dostal snap. Co, tohle mi přijde docela divokej kol, to je 106 dof upřímně. No, to myslím, že asi spíš špatně než dobře teda. To si myslím, že je taky docela špatně, no. To je samozřejmě jako jo, se šahetý range, ale na nějak významně i proti Rady Jack 9 to jsme viděli, to je velmi blízko flipu. A pokud Siri neudrží to SOHI, tak spadne na 3 big blindy. Extrémně důležitá točka, ale zatím SOHI drží. Tak co Horina, comeback ne? Potvrdí ten svůj dnešní super run. A už s touhle kartou zrovna na debru jednou zvítězil z Jack 9. Na semifinalu tam vyřadil hráče, ale tentokrát ne. René Siri je jeho katem. A zakončil svoji sérii. Volk, pak tři úspěšný šavy, dorovnal Olina, vyhrál. A rázem z největšího shortstacka. Vylítnul na 9,5 milionů. No a pojďme začít nějak rejzovat jako lidi. Nebudeme rejzovat furt 2,2, pojďme dávat 3,5x aspoň, nebo call, nebo... To 700, takže Siri jukne na flopská 5. Tak to by asi tady juknuli do toho 3xu s tím kingem. No, to je zajímavý flop. To rozhodně. Oba hráči mají inspiraci k pokračování. Pár gutshot, open-ended a overkarta. Myslím si, že asi nic jiného než call by tady René neměl vymýšlet, ale už si tam vymýšlí raise. S tím podle mě nepochodí moc. Tady může klidně vyfasovat all in, ale právě vyhodil 2 miliony. To je zvláštní varianta tohle raisovat. Ale vlastně proč ne, no. A jako jo, ale... Tak jako by, že na tom one gapu, když to přijde, stejně nedostaneš value, tak hrát to trošku víc jako bluff asi není od věci. Zajímavá volba. Nikdo nedrží kříž. No, Siri od ten klap trošku vyděsil, vzal si kartu zadarmo, trefil krále. Teď už to musí vsadit, ale ne. Tohle určitě stojí za value bet, ale... Se 2 miliony. Na 1,5. No, tak polochtal, vypadá to hodně jako value bet. Nezávidím úplně Novákovi to rozhodnutí se SO4. Mě by se to šavnout lič, jo, taky mě to napadlo. No. To vypadá hrozně přesně jako přesně to, co to je. Taková marginální tin value. A těžko se věří, že by barviček backoval na turnu, že jo, po tom raisu. Takže Novák podle mě má v range víc flashí než Siri. Blokuje SO5, jakoby, že jo. Well, brán, dá to přetočit, bluff. Blokuje se 4 a nějaký K4, 8-4. Všechny ty dvou páry slopů, který by teoreticky mohl super bet callovat. Ale vypadá to, že Novák dal call. Tak máme novýho chip leadera. No a ten sizing prostě nikam nevede, jako jo. To je tak hrozně málo, že tak bude callovat samozřejmě. Jako vždycky je lepší podle mě limp, no. Navíc tady, když prostě Siri už má poměrně velký vedení nad Novákem a je tam ten short, tak mu může znepříjemňovat život docela dost jakoby tříbetováním do tohohle sizingu. Případně i postflop. Zalhal toho krále a teď dostane od soupeře nějaký žetony. Krále tady, když čekovat na flopu, tak na turnu sázet hodně. To vypadá tak, že to bude poctivá sázka. 900.
Rychlej call. Tak doufám, že je to aspoň teda s plánem bluffovat, když to nepřijde. Mě trošku dám překvapuje, Siri, že nebluffnul ten flop, ty dva backdory na King High flopu, aha, no, tak to nebude. Přijde. Nebude potřeba, hmm. A tady Novák ještě bude asi sám sázet, jo? No, ještě nebude, víš, jo, wow. Když má toho Jacka. Tak jako rozhodně nebude zahazovat, ale no, čekal ne, jsem, no. Že tady bude value betovat teda. Dal ho len právě? Dal ho len. Hmm, to si asi trošku flusnul na value. To je moc. Tady prostě nevěřím, že bude vybalancovaný bluffama, no. Ale jestli Novák něco kolne, tak je to tohle. Tohle je jeho nejlepší bluffkač, co má vůbec v range. Ten zalhanej to pár slopů. Čili má prostě nejsilnější část svojí range a navíc blokuje tu jedinou handu, který se tady bojí, tu jedinou handu, kterou takhle zahraje for value soupeř, což je to Jack 10 a neblokuje klaby, že jo? To je prostě asi nejlepší snad bluff catch, no. Já bych se vůbec nedělal, kdyby to dal. Kromě. Jediný faktor je to, že tam sedí ten macek na těch pár blindech, no. Což je asi faktor pro to, že by soupeř takhle mohl bluffovat, no. Kdyby prostě tady měl busloadu flash draw, ta rychlost. A jestli to někdo umí, tak to asi bude René Siri. Viděli jsme tam ten celkem bláznivý vlastním Q6 na turnu SO Král 10. Což jako samozřejmě si Novák pamatuje moc dobře. Jako nezávidím mu tuhle situaci, hrozně by se mi to nechtělo zahodit, ale musí. Já nevím, no. Call? Je dorovnáno. Wow. Patrik Novák je venku. Z obrovskýho chip leadu je venku a René Siri tady předvádí neskutečnou one man show poslední půl hodinu. Tak to se mu nedivím, že to dal, no. Půjde do heads upu skoro 10-1. A René limp a dvě kreativní mini konektorový handy. No, je tam gačutek pro macka a backdoor k tomu. A René se rozhodl neblafovat. Taky dva backdory, wow, tak tady by mohla být akce velká. A macek ternul nác a René bude platit tu draw, která vůbec nežije. Hraje mu jenom šestka na split, wow, tak tohle dabla pro macka. Tohle je ohromnej kulér a co se stane, tak všechny, že to neskončí uprostřed, potažmo Tomáše macka. Ať vsadí, co vsadí, tak dostane all-in podle mě. To je ono. Tak, už to tam přiletělo, ale tady call. A tohle může být ten klíčový moment, který otočí ten heads up. A rázem co bude 2-1. No, a macek má zase kartu prémiovou. To už klidně může skončit olenem, pokud tam něco René najde, nějaký SO. To race na milion. Olen na call? Olen na call a René Siri bude potřebovat pomoc. Našel Káje. Skoro nejlepší jen si v tom nezapu našel a je dominovaná. To je opravdu... To je fakt sick. Tohle vypadá na hořkej konec smutného příběhu tohohle zapu. No, oba dva hráči vstali. A na flopu žádná další pomoc. Je to úplně stejný ten flop jako předtím, když to bylo takové jack do jack 8. Pětka na turnu, jenom jedna karta dělí Tomáše Macka od obrovského zvratu v heads-upu a historicky prvního titulu. Maxi René už to nějak tuší, ale... Vypadá poraženecky, nedivím se mu, tenhle průběh heads-upu byl zničující pro něj. Ale je to tak, máme vítěze a je jim Tomáš Macek. Úspěšně kličkoval na tom finálovém stole, nenápadně zezadu do heads-upu proklouznul. S 3 miliony proti 27 milionům Reného Siri. A nakonec ale ukázal krásu na limit holdemu. Každá situace se dá zvrátit, každý heads up se dá otočit. A určitě mu patří velká gratulace, odnáší si 350 tisíc a trofej pro šampiona Maxity Poker Tour. Od nás už to bude kondělnímu ránu vše. To tak, my se s váma loučíme, budeme se těšit příště, ať už na Maxity Poker Tour, teda příští zastávka bude 23. května ve Vesci a nebo při jiné příležitosti streamovaného pokru na Spade Poker TV. Dobrou noc. A dobré ráno.